Nazdar lidi, já vás tu vítám a k dnešnímu videu budu potřebovat dva kumpány hustý, takže kluci, kde jste? Ne. Tohle ti vydělává peníze. Tak ano, bohužel, tohle to nám vydělává peníze. Dneska uděláme ten největší twister, co jste kdy viděli. Jdeme pro suroviny. Kde jste, kluci? Dobrý večer. Já bych si dal 10 twistrů. 10, jo? Jo, jako mám menší svačinka. A ty stripsy, když o nich mluvíte, tak mi dejte ten kýbl z 30. Dobře. A 10 k tomu ještě, prosím. K tomu? Jo. Bude všechno? Tak moment. Chcete něco taky? Ne, tati. Ne, tak všechno takhle, děkuju. Haló? Ano. Mohl bych ještě šejka, prosím. Jakýho? To je jedno, nějaký dobrý. Já nestínu Warzony. Sonic už brečí, ty vole, doma. No, posílá mi dickpiky. Pane Vejne, já nevím, jestli mám držet tohle nebo odevřívám dveře, já jsem úplně ve stresu, takových věcí najednou. Dělej, ne, ta už je, pane. A ze spoda ne, Alfrede. Uiiii! Je mi 31, Alfrede, mám... Já to věděl, pane. Tak, jdeme vařit. Yes. No pojďte, tak jsem tady. Party. Hele, tady nejsou žádný ženský vítaný. Co to nevadí, nestarej se o něj, on to zvládne. Napiš se, to hele, měli by 4 ty holky, proč přišla sama? Protože jí to baví, to není práce, to je hobby. Já musím k zubaři dobrý. Dobrý kuřat je dost, podle všeho. Peťo, ale do čeho to budem balit, kámo? Jdeme do kebabu. Do kebabu? Dělej. Jdeme. Kurva, už jsme debilní. Jo? To mě dosti snad takhle. Teď teprve se debilní, jak si prdel. Takže, teď tady rozprostřem ty tortily. Já to tu připravím. Kamo, tohle to YouTube neprojde. Já ti dělám zvířátko. Koukej. Já myslím, že to je Janička. Nebrali jsme twisters i slanina, protože jsme chudí. A pokud to tam dodáme sami, že jo. Ale tohle to i tak není levný vaření, protože to bylo kurevsky drahý. Jo, Tome, něco jsem ti tu nechal. Nezapomeňte na okurku. Jsem proskřivej. Vím, mi se to líbí. Podám to na stranu na chvíli. A jak jsem říkal, chtěli jsme ušetřit za slaninu, tady jsou 4 slaniny, sejra, korbačík, rajčata a ještě tady salát. A kluci to teď potuněj, protože to musí být dobrý, že jo? Viděl jsi Zohan krycí jméno kadeřník? Ne. Proč se mnou mluví tvoje prděla, ty mlčíš? Já jsem zase viděl Ace Venturu. To ještě protáhneme. Takhle, trošku, takhle to stačí. Kámo, to bude taková ale tortila, ty mám. To je málo, kurva. Mám tady metr v kapse, měřil jsem si, no, to je jedno. A změříme teď tohle s tím. Nevadí, že jsem si s tím měřil péro předtím, že ne? Peťo, stejně si použil jenom tady do trojky, takže v pohodě. Hele, máme tu 127, 125 centiáků to bude mít. Převedem to na stopy, ať se to líp to. No, na fotbalový hřiště to převedem. Na, kolik to je fabí, Peťo? To vlastně co tě přimělo k tomu udělat takhle velkou tortulu? Paulis. To je takový co se děje? Dneska jsem to měl a říkám si, to je po toho Paulise, to ví co kdo vez. Že to od tebe. A říkám, kurva bych to nejradši rozbrdal, to se tak na p***mi je. A já to umeju a rozbrdám potom. Ukaž co to je. Celý rok nemáš nádobí a teď to až zrovna to ode mě. Kámo, hoď to do koše, jakou mrtku. Že jo, to ještě po prababice, ne? Po prababice. Dík no, za války kámo kouřila Hitlera, aby mohla přežila, vole. Ta se nekouřila moc dobře, než jenom tohle.
přátelé téhle kulinářské show. Máme připravený grily a proto jdeme krájet zeleninu. Peťo, chceš to na velký nebo na malý? Na tvrdý. Tvrdý? Je tohle, Tome. Dáš si? To tvrdý. OK. Kámo, tohle to je normálně veganský sen, tohle. Je žádný olej, jenom slanina, OK? Máš, těšíš se? Kluci, víš, co jsme my? Tři. Já vám nechci napovídat. Kámo, co děláš s tím hrnkem? Pám, že v něm nebojím. Ty to nepiješ z toho hrnku. Já tam mám pití. Tím hrnkem nabírám granule kůprovy. Oh. Si myslím, že takhle je to úplně pohodička. Nevím, proč jsem furt jebu, vole, necháme to takhle chvíli uležet. A pak budeme mlsat. A to už jsem přestal říkat doma! Goudu, emeltin, kěrovaný sýr, co mají rádi myši. To jsem uměl s pastelkou. Se ohýbá. A mají to naplácá na držku. Kamu, nám není 30 ani za hovno. Rozvás neumíš rád hůlkama. Fry chicken, kupte si triko download. A tohle to triko krásně schová vaše povislé cecky. I pupky. To je 40 a takhle s tou uděláš 30. Kurva. To není kurva, to je Sarah Aydan, 30%. Jseš debil. Tak kluci, jste ready, jo? Jsme ready. Jdeme na to. Tohle cíp, severní cíp týhle tý zoštěli. No já nevím, tak dáme dva vždycky vedle sebe, ne? Tak to třeba. Kámo, co to je, to je metrovka. Hej, to jsme spojili, my jsme spojili dva do jednoho. Čum, oni do sebe, kámo, Interstellar. Du, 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 du. Dáme trošku slaniny. Hele, tak počkej. Ty tam dej i tohle samozřejmě, ano, pěkně. My jsme to hlavně měli. Počkej. My jsme to hlavně měli. Je, vole. To je přesně ten styl, kámo. Počkej. Počkej, tam jsou i papíry, vole. Tortila na divoko. Papíry sníme, kámo, to je ekologický, to vykakáš. Hele, když sníš papír a vysereš ho, utře ti prdel. Jo. To je dobrý ten. To je válo, vole. Jo no, fety se může jít, vole, klouzat, kámo. To je hodinářská práce, něco jak když děláš hodinky. Tortilla Mexico Cabrones. Takže jak je to dlouhý? Máme 30. The fuck? Neuvěřitelný. A to mám ovou stranou, jo, to musí jít napřed. Jo, počkej, to mě napíně, to napíně. Ne, choďte. Napošme to, že musí končit konec tam. Tak, ty grily mají 60, takže na dvakrát by to mělo stačit. Ano, ano. A rozpálím taky jsem náš. Boys, it's no Friday night anymore. Svačinka v jednu ráno. Jo, kluci to miluju. Smažendo. Ale já se vsadím, že tohle, díru, jako tohle nebude špatný. Já bych tomu věřil. Kámo, to je to samý skoro normálně. Do p***e. Ňam, ňam, ňam. Ňam, ňam, ňam. Kluci, hadaj. Já bych si dal, že tohle, že jsem v životě to z toho neviděl. Větší. Péro. OK lidi, teď jsme to zvážili. Má to 6,5 kila. 11 000 kalorií. Je to hodně. Kámo, to je Kubův jídelníček na 2 dny plus snídaně. On má 5000 kalorií na den. To je masakr. Kdyby si tohle musel dělat každý 2 dny. Ty introverti furt žerou. Já to znám, já jsem taky introvert. Hele kámo, je to jídlo pro 4 85 kilový chlapy na celý den. 85 letý baby.
Dělej, mám tady takhle detail s tím. Na to se vyse. Na to takhle. Na to se vyse. No to neteče, mám osíra. Ty krásu, kámo, tak to je ten nejlepší twister. Tohle je nejlepší twister, jaký jsem kdy v životě viděl. Jak on se chceš? Takhle, vole. Ty vole, netoš. A ještě dáme soutěž, kdo toho sežere nejmín. Tak dostane taser. Ne, prosím. Máš ještě ty tasery vůbec. Už toho nebylo. Chcete? Ne. Pastičky, máš tasery. Máš tady nebo co? Já je vozím sebou, kdyby byly potřeba. Rajčátko. Peťo, pojď první tasting. Ňam, ňam, ňam. Já to nezvednu asi. To na to lístudle. Já ti pomůžu. Jo, díky. Co to je? Peťo, jo, dík za véču. A ty lidi Pavlis nějak přibral. To je, čím to bude? Čím to bude? Hele, dobrý nápad. Hej, mě se tak zbíhají sliny. Jdeme na to, ty. Dobrý, protože ty fakt, chutná, ale to byl dobrý nápad udělat tohle. Já už nevěděl, co velkýho dělat, kámo. Koukejte lidičky, pokud se vám líbí podobný videa a jiný, co děláme, tak hoďte odběr. A? Like a my se jdeme najít a like a zvoneček hoďte. A koment. Hele, že jo? Tady je vidět, že kupovat merch má smysl, protože to se dějou takovýhle pekla. Jo. Peťo, pojď to tam navrát do ty huby, našpůl to úplně. Jo, ty fousky, jak se zkroutily blahem. Oh. Jseš spoko. Je to dobrý fakt. Ty vole, Tomej. Polis jde na tom středku. Ten síreček, ty jo, opravdu chtěl ukous kusinky. Jdeme na tohle to. Tohle to je norma. Hejoši, to je tak dobrý. Nejlepší twister, co jsem měl. Jako fakt bez prdele. Kluci, jako je to poctivý, jako ty vole, to je tak strašně dobrý. To není propagace na KFCčko, a přitom je to ta nejlepší propagace ever. Dejte nám nějaký kupony, kurva, směrem. Kámo, ten sýr, měli jsme tam dát víc sýra ještě klidně. Hmm. Dvojnásob, to je tak dobrý. Kilo sýra. Ty vole, 3 kila sýra. Takže až si to budete dělat doma, pamatujte 800 gramů sýra a bude to úplně luxus. To jsme měli dobře udělat, Tomé. Dobrý, Tomé. Bylo to složitý, no. Ještě si dám humy! Takhle chutná život nerdů. Ty vypadáš, jak když se to bolí, když koušeš. Bolí. Ty děláš. Já to bolí. To je dobré. Konečně jste mi také něco uvařili někdy, ty vole. Ale my jsme to nevařili. My jsme to ugrilovali. Ty jsi nebyl. To můžu. Sure.